Tak já vcházím do bunkru. A za prvé, myslím si, že jo, dobrý. Se stojí, že máme jednu ráčnu. Všechno tady zatím je tak... Tahle větev, to nevím, jestli jste byli vy, ale okej. Trubky ok. Ale tady to jako asi není úplně top. A myslím si, že samo se to asi neuřízne, co? Si určitě ne. Takže jakoby řekl bych, že nám to tady trochu někdo jako zničil. Nebo tahle větev náhodou nahoře. Ona je tam přiťukaná. Tak buď to sem někdo jel, když to ten dotyčný schazoval a on se lek a odjel, a nebo se prostě na to a jednoduše vybodnul. Takže je to takový nějaký divný. Nevím, odkud je tahle větev. Ale jako vypadá to, že dotyčnej byl asi trochu naštvaný. Tak jo, tak zatím zdar.